To je fakt špatná hra tohle, Golf Adventures. Nedoporučuji, abych ho někomu. Už to začal hrát, bro. No. Tam akorát, je to úplně jedno. Tohle. Asi ten level, který jsem dal, to mi vůbec nejde, ten. Tohle mi vůbec nejde. Jsem přísám. Tyhle, no tak tam dáme. Mě to vyskytej to, jak to skrývá. On to spadne jak šumka, ale no. To nejde dělat vůbec. No prčit, no. Tam nevím, co to udělali, to fakt nejde, ale prostě. Aby to šlo. Že je to se, jak se tady skrývá, tak já nevím. Tak si musí rozmyslet nějak někdo, no. Jopa! Jo! A cože? Já už to měla, mála měla do prdele. Já se zase znova. Ta hra fakt nejde dohrát, to vám si sám, to byste nedohráli ani vy. Fakt nejde jako. To nikdo nikdy nehrál, takže ani neví, co to je. A uvidíš, že to je příliš těžké. Tak to moc jsem mohl dát. Vrátečko, vole. Da jasný, že to nedám, ty, ale to je vlastně to prohraju šumka, ale dostanu se tam, ale... Už jsem počkal, o to nechce svět, to se jenom trochu šťouchu. No ty vole, tak si úplně jako negramotný, nebo... Spokojně. No to já na dva to určitě nenám, ale... Máš do toho co kecat. No tak. Jakmile to dám, tak to prostě vypadne, ale mi to vyhodí. Kytel. No, fakt děkuju, vole, byste mi to mohli dát, vole, tyhle, jak tam se dostanu, tak už to prostě neprali. Hejte mi, mej, kurva. Ne. To vám fakt děkuji. Jakmile to dám, tak je to na jeden pokus, vole, já se... To nejde, vole. Jak, vole, nula skore, vole, jsem to dal, no, vole, bych to dal, ale byste mě neotravovali. Jsem jak bomba, vole. To fakt se. To nejde vůbec dát. Jakmile to dám, tak je to na jeden pokus nebo na dva. My se snad dělali sem nic. Tyba, teď kondu dám, ale... Padne. Uvidíš, co s námi. Jo! Bače! Jsem to tak myslel, že to nedám. V dalším levelu. To. To spadl bylo. Co jich neděje, já ještě pokusuje. Vlastně dolů, že? Ach jo. No.
No prdele, může se sestat. Dvakrát jenom, vole, jste fakt, kurva. To rychlý, vole, to je ani, vole, ani o sekundu to dá. Řekněte mi, kdo se tam trefí. Bože, no. Byl to fakt jasný, ale tam to už dám. Jo. Ale ten škedy, to je OK. Ale to je úplně jenom, na kolik to dávám, ale ne to do toho bych to dal, protože to je fakt těžký. Jo. To letí, ty vole. Pouráně nemá co, ty vole. Takže jo. Když se telefon, tak mu to hodně odpěkne, vole. Holin in 5. That's OK. Krám nevidím. A dal jsem to... Jsem to odping, takže to... ...po pohodě. A ještě se ještě jeden lebo... ...čatím. Tohle se ani... Je jamka, vole. Ale kde to je, ale? Nesem, vole. Prdele. Tak. Jo. Konečně, takže. Uvidíme se u dalšího videa. Naschledanou.